Chválně si dám třeba banán. Dám si banán. Hej, fakt že jo? Mě to doplnilo. Bez ohledu na to, jak dlouho to potrvá, jednoho dne odsud utečeme. Dámy a pánové, zdraví vás Junglers, juhuhu! Dneska se podíváme na hru, která prý nejvíce, nebo to zmožení říkají, nejvíce kopíruje Brookhaven. Tak já vlastně nevím, proč jsem tady. Já jsem v Brookhavenu. OK, jdeme tam. Takže dámy a pánové, představuji vám hru, která nese název Bloxytopia. Něco jako Livetopia. Dámy a pánové, toto je prý největší kopie Brookhavenu. Představuji vám tuto hru. Mně to přijde taková kombinace Brookhavenu a Livetopie. Moment, yes, tohle mi takhle zmizelo. Super, takže dámy a pánové, společně se na to dneska mrkneme a uvidíme, jaká až velká to je kopie. Zatím jsem našel jenom Livetopii, ale hnedka se na to, dámy a pánové, mrkneme. Takže hnedka tady ze začátku, co to je za auta? Co to je za hrozný auta? Ježiši, to si děláš srandu, ne? No tak to je něco. To je naprostej hnus, bráško, ty jako v tom budeš jezdit v takovýmhle hnusným autě. Jak to má tu vysokou střechu? Ježiši, to je úplně nereálný. Už máme tady denní světlo, ještě že tak, pane bože, bych se pozrazil. Každopádně podíváme se na nějaký věcičky, co tu máme. Takže tu máme, jo, máme tu klasický věci. Počkat, to je jako všechno. Cože, kde je třeba žebřík, kde já nevím, spací pytel, ten není ani žebřík, ale tu Colt, počkat, tady jako to je jediná zbraň. Dámy a pánové, má tu tady jenom jednu zbraň a to je Coltis, OK. Tak to je maličko, spíš hodně zklamání. OK, to ale přeci nemůže tolik vadit. Vezmeme si nějakou káru a trošku se tady porozhlídneme. A i auta mají docela málo. Kolo tu je. Co je toto? To nefunguje. Toto ještě k tomu nefunguje, nevím co to je. Ježišmarja, vozíček, dobře, to je úplná klasika. Oh, Cybertruck, tady je dokonce Cybertruck. OK, tak tohle je moje teďka oblíbená kára tady v této hře. Co tu máme teda? Mrkneme se tady. Počkat. Dámy a pánové, toto je jako Rio de Janeiro, nebo co to má být? Mrkneme se tady nahoru hnedka, tady je nějaká cesta, tady je dokonce tunel, tady je tunel. To v Brookhavenu, dámy a pánové, není tunelík, ale jako nevím, zatím jako si nějak nejsem moc jistý, že by tohle nejvíc kopírovala Brookhaven. Ježiš, co to je? Ježišmarja, jsem to úplně napálil. Tak jdeme se mrknout tady na ty domky, ale ty podle mě, tohle nejsou ty stavitelné, co si můžete jako postavit, že tady asi bydlí nějaký bezdioši. Každopádně, vytáhnu si ganu, dámy a pánové, když se na mě někdo vyskočí, tak si mě nepřejte. Je to čistý, ježiš, to jsou rozpálené plotínky. To znamená, že tady ještě jako někdo je, nebo co si o to má myslet, Každopádně by mě zajímalo, jestli tahle hra má skrytá místa, to je vždycky ta věc, co mě naprosto zajímá. Ale to, tady by měl být ještě někde druhý patro. Jako to polezeš po žebříku? Dámy a pánové, nějak se mi to zatím jako úplně nezamlouvá, tady je to taky rozpálený. Se mnou se ani nic nestane. OK, takže tady máme nějaký ghetto, já jdu radši pryč, protože to jako jo, v pohodě. Tohle je dům, OK, takže tady si můžeme stavět domy. Dobře, hnedka se na to mrkneme. Tady je jenom 6 domů, z toho 5 si můžeš postavit tohle za VIP. No tak to si děláš srandu, ne? Já vůbec nevím, jaký si má postavit, postavím asi ten moderní, no. Každopádně otvírám tady dvířka, no to tady je trošku propracovanější, že jako musíte otvírat fakt tím Ečkem dvířka. Domek je hezký. To musím říct, že domek je krásně propracovaný, dokonce tu máme klavírek, sice na něj nehraju. Jenom sedím. Jako fakt. Dobře, jediný, co se mi tady zatím líbilo, tak otvírání dveří. Tyjo, tak tohle se mi fakt nelíbí. Tady si prostě nemůžeš ani sednout do té výřivky, nebo co to je. Dámy a pánové, do komentářů mi rozhodně napište, kdo tuhle hru už někdy hrál a kdo ji zná a taky, co si o téhle hře myslíte. Dobře, prošli jsme celý dům a mě tady jakoby skoro nic neuchvátilo. Možná ten lustr, ten vypadá hezky. Takže jdeme ven a samozřejmě pokračujeme. Kde jsem nechal tu káru? Kde mám káru? Kde ji máš? Hele vole, kde mám káru? To není moje kára. Doufám, bráško, doufám, že ti nebude vadit, když si půjčím tvoji káru. Jo, sorry, ale potřebuji ji. OK, jedeme. Tady stojí jak přibitej. Ty už ji nebudeš potřebovat. Každopádně tady je mall, neboli obchůdek s potravinama. A to jako musím říct, že je opravdu velký, o hodně větší než v Brookhavenu. Dokonce jsou tady ještě
Jo, takový ty senzory na krádež, sice bych to tady mohl takhle obejít, ale okej. To mi někdo ukradl to auto, to snad ne. Tak tady to se mi hodně líbí, je dokonce tady napsaný Roblox. To jsou sušenky, to jsou tyčinky Roblox. Tady se to samo otvírá, masiska, máme tady dokonce steak, to v druhém gameu není, já můžu ho jíst. To je přesně promývalka, trošku si mě tady asi chtějí uplatit, dokonce tady vozíčky a i košíčky. Tak to musím říct, že ten obchod je lepší než v druhém gameu, dámy a pánové, to rozhodně ano, jdeme dále. Tady je traktor. Ty krásu, no tak tohle je taky jízda, dámy a pánové. Jo, tak asi tahle hra, dámy a pánové, má prostě něco do sebe, protože jako mít vlastní traktůreček, to zase není tak špatný, co je toto. No weapon. Ale když tím projdu, tak se nic nestane. Tak to ani nehouká, to v Brookhavenu pípá aspoň, tady to vůbec nemají udělaný. Vypadá to trošku jako letiště, upřímně doufám, že to je letiště, protože jestli to není letiště, tak co to, jo, je to letiště, ale nemají tady ani letadlo. Takže policejní stanice, dámy a pánové. No počkat. Ale teďka jsem přišel na něco důležitýho. Tady si musíte doplňovat jídlo a tekutiny. Počkej, jestli nevíš, kde ten ukazatel pití a jídla je, tak je přesně za tímto mývalovským ksichtem. Ano, trošku mi to při natáčení nedošlo, že jsem přesně v tom místě, kde je ten ukazatel. Takže Braško, omlouvám se, ale doufám, že to přežiješ. Samozřejmě odkaz bude v popisku pod videem a jebnu ho i do komentáře. Schválně si dám třeba banán. Dám si banán. Hej, fakt že jo? Mě to doplnilo. Dám si tekutiny. Hej, tak to se mi, dámy a pánové, extrémně líbí tady toto. To je fakt super. To je luxusní roleplay. Nacházíme se tady v policejní stanici a mě samozřejmě zajímá hlavně ty cely. Tady dokonce jsou tady... Vezmu si tady hot dog, že jo? Protože potřebuji jídlo. Já si ho nemůžu vzít. Počkej, tohle je open. Yes, mám hot dog. Mě samozřejmě zajímají hlavně ty cely, nevím, proč to je jako kuchyňka, nebo co to má být. Počkej, to je jako otevře jenom policista. Je to docela, dámy a pánové, propracovaný, tak já se stanu policistou, jestli to dobře chápu. OK, takže teďka jsem policista a teďka, yes, a teďka to otevřu. Takže když tady někoho zavřu, teoreticky, tak on se nedostane ven. Chápu to dobře, to se mi, dámy a pánové, začíná dost líbit, dokonce je to nějaký text. Bez ohledu na to, jak dlouho to potrvá, jednoho dne odsud utečeme. Slíbila, že nám pomůže. Nemůžete si tu měnit barvu auta, jestli dobře chápu. Což je trošku zklamáníčko, co je tohle? To je asi něčí dům. OK, mrkneme se ještě do té nemocnice a tady máme normální jakoby obchůdky, které jsou samozřejmě taky v Brookhavenu. Takže, dobrý den, nemocnice, jo, nemocnice. OK, tady máme prostě nějaký lůžka jenom, druhý patro, počkat. Out of service, co? Jdeme nahoru, asi mimo provoz. Tady je taky rentgen, aha, takže tu máme rentgen. Dobrý den, tady asi jakoby rentgen, jako ten přístroj. Protože tam to jakoby není, myslím, že rentgen, to se jmenuje nějak jinak, každopádně. Jdeme se ještě podívat, počkat, tohle je zavřený obchod, nemůžu se tam nějak dostat, a normálně se tady proběhnu. OK, tak já nevím, jestli to ještě nějak ve výrobě, tady máme zmrzlinářství, to už je krásně udělaný, koukám, OK, přidám mi to jídlo. To jídlo docela a pití dost jako, docela dost mizí. Máme tu kadeřnictví a to je asi všechno. Dámy a pánové, upřímně teda si myslím, že Livetopia je podobnější Brookhavenu. Tohle mi přijde taková Lidl verze. Taková levnější, jo. Lidl, správná volba. Já se tam nedostanu? Počkat, možná se tam dostanu. Já tam vyjumpuju. Ale nevím, jestli tohle vyjumpuju. Jo. OK, takže jsme se dostali přímo na tu sochu, nevím, co to je tady za fejky. Teď se dá prostě jako skákat. Každopádně tady jakoby teda taky nic není. Jsem si myslel, že tady byl aspoň nějaký secret nebo něco. Počkat, tady něco je. Prosím, neprozrazujte plán. Všechno jde podle plánu. Nebudu tu dlouho, ale jen abych se ujistil, že je nenajdete, jsem ve střehu. Nechápu. Dámy a pánové, trošku mi to přijde, že tady jsou taky secrety. Jestli tu jsou secrety, tak je odhalím. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Tohle teda máte hezky zvršku celou tuto kopii Brookhavenu. Já bych to skoro nenazýval kopie Brookhavenu, ale jo, jako, myslím si, že si s tím určitě dali prácičku a záležet. Trošku bych uvítal, kdyby tady místo těch hrout pískových, nebo co to je, vypadá tak pískový bábovičky, tak kdyby to bylo prostě nějaký líp propracovaný. Jak v Brookhavenu. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbí.
líbilo a nezapomeňte tam zadat ten lajčík a uvidíme se zase samozřejmě u dalšího videjka a rozhodně napište do těch komentářů všechny vaše poznatky z téhle hry, protože mi to opravdu zajímá a uvidíme se tady dále. Jungle se jeho cesta zase budu zřejmě a mějte se zdarit. Počkat, ty si to viděl až do konce. Tak nezapomeň na ten lajčík a tady máš další dvě videa, bráško. A jestli jsi to už viděl, tak na to aspoň prosím tě klikni, ať mě trošku podpoříš. Zatím se mějte. Juhuhu.